Partnery dokumentu jsou UFO Trutnov, město Trutnov, Pepperl Fuchs, Bak stavební společnost, Siemens, Autostyl Trutnov a Vojenská zdravotní pojišťovna. Na nábřeží řeky Úpy se nachází už skoro celé století a od svého vzniku se stalo v Trutnově významným kulturním a společenským fenoménem. Kino Vesmír. Místo, kde je filmový zážitek nejsilnější a kde v okamžiku, kdy zasnou světla, je divák vtažen do jiného světa. Projekt kina vytvořil architekt Richard Broše a v letech 1928 až 1929 ho realizovala firma trutnovského stavitele Kvída Winklera. Zajímavostí je, že to prostě na rozdíl od škol to byla jedna z mála veřejných budov, která tehdy byla vlastně postavena. V tom období, kdy město mělo hluboko do kapsy. Ta budova je velkoryse pojatá a patří k tomu nejlepšímu, co zde tehdy bylo postaveno. Kino mělo kapacitu 750 míst a nestačilo tomu obrovskému zájmu lidí. Musíme si uvědomit, že na rozdíl od dnešní doby lidé tenkrát neměli televizi doma. To znamená, pokud chtěli něco zajímavého vidět, nebylo v podstatě ani rádio, i to byl přepych, tak lidé chodili na tuto lidovou zábavu. V období po druhé světové válce existovala v Trutnově hned 4 kina. Kromě Vesmíru to byla kina Svět v Havlíčkově ulici, Oko v Poříčí a Hvězda v Horním Starém Městě. Vesmír, který se do roku 1962 jmenoval kino Stalino, byl největší a získal reputaci po celé republice. Slávu mu zajistil Filmový festival mladých, který zde probíhal od roku 1963 do konce 80. let. Filmový festival mladých byl bez pochyby jednou z nejvýznamnějších kinematografickou akcí v tehdejším Československu. Pro dospělé byl festival v Karlových Varech, pro děti v tehdejším Gottwaldově Zlíně, no a pro mládež věku zhruba 15 až 30 let, to byl právě festival v Trutnově. Pokud jde o festivalové dny, tak ten čas se nedal počítat na hodiny, to bylo velké množství. Prakticky jsme mnohdy ani nešli domů, protože jsme druhý den scháněli film, který měl přijít. Nám ty filmy chodily přes vlaky. My jsme pomalu 3x, 4x do měsíce honili film, který měl přijít do Trutnova a skončil v Turnově. Takže jsme třeba spali hodinu, dvě a nechodili jsme ani domů, ale bylo to opravdu hezký a hlavně člověk na to rád vzpomíná, protože kolem toho festivalu jsme nebyli 2-3 lidi. Kolem toho festivalu nás bylo minimálně 50 mladých lidí. Tohle kino bylo nabitý akcema, že jo, to nebyl jen festival mladých, to byl festival pracujících, to byl filmový festival dětí, to byl tech film, to byl ekofilm a odehrávala se tady jaký spousta akcí v podstatě mimo filmové. Přispěla k tomu i rozsáhlá rekonstrukce z let 1976 až 79. S větším rozmachem internetu a digitálního obsahu v 90. letech ovšem najednou kina začala ztrácet dech. Dokonce v té době, v těch koncem 90. let, my jsme zvažovali, jestli vůbec kino má význam jako veřejný statek provozovat. Prostě ten trend byl neustále klesající, ale světe div se, pak se stalo něco, co vlastně to kino vrátilo zpátky a ten počet těch návštěvníků začal růst a to byl ten signál pro nás, abychom tento dům zachránili jako kino a jako dům, kde se bude provozovat kultura takových těch menších forem. Bylo to retro a mrzely mě ty stížnosti diváků na sedačky, které různě byly popraskané, bylo to nepohodlné, vrzalo to. Měli jsme třeba problémy často, když jsme promítali 3D projekce, měli jsme problémy s přímými přenosy. Myslím si, že bylo mínus, že to nebylo bezbariérový kino. Já sice nejsem Trutnovák a nezažil jsem tady v tom kině spoustu těch krásných zážitků v dětství a v mládí, jako mi říká já, mnoho kamarádů. Ale jakožto provozovatel jsem vnímal velmi dobře to, co říkají lidi, že tady nemůžou sedět, že se tady špatně sedí, že musí dohrat se a tak dále. Takže jedním z mých cílů bylo právě tohleto změnit. Tady byl akorát problém vyřešit to v čase, protože my jsme měli v plánu několik staveb, jedno bylo střízko volného času, který se podařilo postavit. Pak jsme zvažovali, že Trutnov by se zasloužil nový plavecký stadion s nějakou další výbavou, s dalšími službami, ale pak jsme zjistili, že
projektanti nejsou schopni ten projekt vůbec jako dokončit, odstoupili jsme od smlouvy a proto došlo k tomu, že jsme ty peníze, které jsme měli připravené na ten bazén, jsme pustili do tohoto domu a stavaři odkryli tady všechny ty věci, které bylo potřeba rekonstruovat, tak se zjistilo, že jsme udělali velmi dobře, že ten stav toho domu byl už tristní. Rekonstrukce plánovaná za bezmála 100 milionů korun začala v červnu 2021 a vesmír měla z pohledu uživatelského komfortu a servisu posunout do 21. století. Zásadní změnou bylo, že z jediného sálu o kapacitě 400 míst došlo k vybudování dvou sálů pro 256 a 39 diváků. Takhle to vymyslela architektonická a projekční kancelář Michala Rossi, se kterým si zajímavě pohráli osud a čas. A krátce po zahájení stavebních prací nahradil Ivana Adamce v roli starosty Trutnova. Můj ateliér vlastně projektoval kino Vesmír na dvakrát. Poprvé jsme uspěli ve výběrovém řízení v roce 2005. Tenkrát se ještě kino projektovalo jako klasické kino s klasickými promítačkami. K realizaci pak nedošlo a znovu jsme se účastnili výběrového řízení v roce 2019. Opět jsme uspěli a jsem rád, že jsme to kino dotáhli. Je to taková zakázka, která vlastně mě provázela po celou moji profesní kariéru architekta. Největší plánovaný zásah do konstrukce budovy souvisel s druhým sálem, protože bylo potřeba vybourat strop nad třetím podlažím a vlastně po zahájení rekonstrukce, když byly sejmuty obklady a podhledy, tak se ukázal rozsah poškození budovy z předchozích rekonstrukcí. My jsme pochopitelně v rámci projektu dělali průzkumné sondy, ale takováto pásová poškození lokální sonda neodhalí, takže to bylo velké překvapení a bylo nutné stavbu na nějaký čas zastavit a všechno přeprojektovat a tam vlastně vzniklo to, proč stavba nabrala zpoždění a také proč se prodražila. Celkové náklady na modernizaci dosáhly nakonec téměř 119 milionů korun. V rozpočtu města jsme počítali s tím, že kino ufinancujeme z vlastních prostředků. K tomu vlastně mířil finanční plán několik let dopředu, tak aby se vytvořila rezerva na realizaci kina. Nicméně samozřejmě nás potěšilo, když jsme zjistili, že je vypsaná dotační výzva a okamžitě jsme se do ní zapojili a byli jsme velmi úspěšní. Získali jsme téměř 70 milionů v rámci Národního plánu obnovy na kulturní a kreativní centra, jo? Pro kino. Takže to bude nejenom kino, ale zároveň jsem do toho projektu implementoval další věci, díky nimž vlastně ten projekt uspěl, a to například Mezinárodní filmový festival, spolu s Poláky dáváme dokupy a potažmo i s Němci, doufám do budoucna. Australskou školičku cirkusovou, to bude především o nějakých malých zkouškách, ale hlavně o ubytování a dalších věcech. No a mluvil bych o tom dlouze. Primárně je skutečně ta dvousálové kino, které bude doplněno o tyto akce, no a my to musíme rozžít vlastně teďka. Já se na to hodně těším. Tady je možno udělat cokoliv, debaty, diskuze, malá představení, prostě ten dům. A záleží to teďka na vedení té naší kulturní organizace, jak tento dům bude prostě žít. A já bych si přál, aby žil, aby sem naši občané chodili, aby si to užívali, protože jako je to pro ně. My jsme teďka aktuálně, jestli se nepletu, 27. kino v České republice, které je dvousálové. Technologie v podstatě splňují současný standard. Ve velkém sále máme rozlišení projektoru 4K se zvukem 7.1 a v malém sále máme 2K rozlišení a je to dostačující bohatě na to malinký plátno, který tam je. Ale zase tam je do plusu ozvučení Dolby Atmos, který nebylo možné instalovat ve velkém sále kvůli stropu. A další velkou výhodou malého sálu je, že bychom tam více směřovali ty dokumentární filmy nebo artové filmy, které přece jenom mají menší návštěvnost. A bude to i působit útulně, když přijde 20 lidí třeba na ten film a nebudou sedět v poloprázdném sále. Primárně budeme hrát víc projekcí denně i týdně. A momentálně je to naprogramováno tak, že bychom hráli 21 filmů týdně. A změní se také koncipování programu, budeme programovat maximálně na 2 týdny dopředu.
abychom se přizpůsobovali poptávce a byli flexibilní v tom, co prostě se lidem líbí a mohli ty filmy nasazovat a reprízovat. Na kino se v Trutnově stávaly fronty a museli se kupovat i lístky v předprodeji většinou. Takže já bych přál tomu novému kinu, aby se něco podobného stalo i v těch příštích okamžicích. Mně se to líbí, jednak se mně líbí zvnějšku. Myslím si, že ta barevnost jako je, mně se líbí. Krásný interiéry, designově se mi to hrozně moc líbí. Líbí se mi řešení foajeru s kinokavárnou a příjemným posezením. Líbí se mi zvolení sedaček. Já jsem si s dovolením sedl na jednu sedačku a musím říci, že to je opravdu luxus, pohodlné sezení, a když to srovnám s těmi sedačkami, co tam byly předtím, tak to se nedá porovnat. Je to tady krásně, moderně, velkoryse pojaté a myslím si, že je jedině dobře, že ta rekonstrukce kina proběhla a opravdu smekám nad tím, jak to dopadlo. Já jsem rád, že se tady v tomto době jako podařilo zachovat takové to genium moc, jak se říká. Tady fakt na vás dýchá i ta doba, i po té moderní rekonstrukci. Tady se podíváte do toho hlavního sálu, tak prostě ta historie v něm zůstala. A co mě potěšilo, tam zůstal ten původní strop, který je takovou technickou raritou. Myslím si, že to, za čím řada Trutnováků ujížděla do Hradce Králové a do dalších kin, byl právě ten uživatelský komfort. Pohodlné sedačky, pěkné toalety, kvalitní gastrozázemí. A to dnes Kino Vesmír nabízí a já věřím, že Trutnováci zůstanou Kino Vesmír věrní a že ho budou podporovat. Člověk si prostě tady připadá krásně. Já jsem rád, že prostě máme v Trutnově další takovouhle stavbu a myslím, že jako Trutnováci můžou být skutečně pyšní, že tohle to máme.